Ahoj lidi, dneska se podíváme na konspiraci Take the Crown Booster Box, respektive si ho otevřeme. Víme, že se v něm nachází Leovo, nejlepší karta z konspiraci Take the Crown. Pokud tam bude, bude to super. Kdyby tam byl foilovej, tak by to bylo boží, ovšem to zjistíme až za chvilku.